Takže dobrý den lidi, za ten Steam promiňte, já za tu skourenou taky lampičku nemůžu, jsem taky kopírák. Takže dneska si řekneme, jak si vyrobit z tohodle tohle. Že když natáhnete, tak to vystřelí. A nejlepší náboje, řeknu vám, nejsou kuličky, ani hrášek, ani to. Nejlepší jsou do tady toho broky. To s nima bolí jak svině, řeknu vám. Já už jsem to zkoušel a mám modřinu na zádech, tyjo. Tak. Nejdřív si uděláme, já to střihnu a uříznu si to. Tak jsem zase tu. Zapomněl jsem říct, že to je jedno z jaký trubičky. Budeme k tomu potřebovat teda nějakou pružnou, aby to bylo. Lepící pásku, nejlepší elektrikářskou nůž. Pak třeba nějakou fixu, já používám teď fixu. Anebo můžete od něčeho jiného. Tak, takže takhle jsme si to odřízli, jak to bylo takhle vzadu. Já to teda odřezávám, nebo jestli chcete, tak můžete něco jiného. Pak si dáme tohleto, když máte stejnou fixu. Počkejte. Zakryš. Jo. Tak. Tak jsem se tu. Takže takhle nám vznikla malinká pistolka do kapsy. Teda ještě ne pistolka. Takže teď si vezmeme tuto rukavici a ustříneme si jeden prst. Co nejdéle, co nejdál. Aby to bylo nejdelší na to napnutí. Takže já si to stopnu a ustřihnu. Tak jsem zase tu. Ustřihl jsem si takovýhle prstík. To ukážu. Asi bych řekl, že palec jsem si ustřihnul. Tak, nůžkama. Protože nůž by tím to asi nešlo. Tak, teď si uděláme to, že jak máme ořezanou, tak to otočíme. Tu ořezanou dáme takhle a tou neořezanou strčíme takhle do toho. Takhle do toho strčíme a obmotáme to pevně lepící páskou. Pevně. Jako když zmáčknete prsty. Tak. Já to zatím stopnu a uvidíme se, až to dodělám. Tak, jsem zase tu. No a takhle vznikla pistolka. Tady vám ukážu i tu druhou. Takže. A máte mini pistolku na Airsoft. Tak. A jestli se vám tohleto video líbilo, tak dejte like nebo dislike nebo odběr. Budu rád, aspoň něco, že napíšete. A jestli chcete, natáčím další tutoriály, jak vylepšit petardu a jak vyrobit zapalovač po domácích potřeb. A jestli chcete, tak natočím pak video, jak vyrobit tohleto. Je to taky od jednoho kamaráda, no ne kamaráda, od jednoho let's playera, který taky točí tutoriály. A je to, že takhle vemete a jakoby natáhnete a ono to střelí. Ale jedna vychytávka jsem si udělal. Tady, počkejte. Tak, tady, jestli můžete vidět, tak se to tady třpití, tak tam jsem se nalepil izolépu, aby se to dalo líp přichytit a pak jakoby pálit. Ale lepší do toho jsou fazole tvrdý nebo hrách, protože kuličky nebo broky je to na protržení. To se mi stalo jednou, tak jsem ten balonek rovnou vyhodil. Tady jsem schválně dal izolepu, aby se mi když tak neprotrhnul a aby to bylo silnější. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo a zase někdy čus.